pokoj a dobro. Už se vám někdy stalo, že jste někde se cítili hezky, jako myslím lokalita, jako místo, že jste přišli na nějaký místo a řekli jste si, tyjo, to je takový pěkný, tady bych chtěl třeba žít, nebo jo. Já tohle mám teda, jsem to strašně vnímavý. Já mám třeba miluju výhledy. Já prostě potřebuji, kdybych si měl stavit já barák, tak já prostě jdu někam na kopeček, hlavně kde je vidět do dálky, kde je vidět výhled, kde prostě co nejdál prostě, jo, a hory, jo. Tak jo, mám to prostě rád jako výhled, prostor, jo. Ale svatý František, třeba když jsem objevoval postupně, jak svatý František miloval ty svatý ty poustevny, jak si měl prostě tu Grecho a Fonte Colombo a Poggio Bustone a tyhle ty svoje poustevny, kam chodil se modlit, tak to byly vlastně místa, vždycky nějaký skále, jo, někde jako údolí, jo, z něho nějaký kopec, klín hory, v něm nějaký skály a tam na takovým výhledu takhle do údolí, do krajiny, tam on bejval. Jsem si všiml, že všechny ty poustevny jsou, tak jsem si říkal, on byl taky ujetej na ty výhledy asi. No a prostě to měl rád, jo. Že byl jako, měl odstup, měl, ohle, síkorka tady přilítla se na nás podívat. No jo, tak on měl odstup jako od lidí, byl jako v samotě, byl tak jako blíž k nebi a zároveň ale ten svět viděl a jako viděl z nějakého nadhledu nebo odstupu, nebo mám pocit, že to má něco do sebe, ale o tom nechci mluvit. Já jsem chtěl teďka mluvit o místě jako místo milosti. Že jsou místa, kde já tomu nechci dávat žádný šarlatánský význam, nechci prostě to, ale je to zkušenost nás křesťanů, že prostě na určitých místech se líp modlí, na určitých místech je víc cítit Boží přítomnost. Ostatně ve starém zákoně taky víme, že byla hora Sinaj, jo, a že byla tamhle to místo a že označovali dokonce tam, kde něco zažili duchovního, tak to místo pojmenovali. Jo, toto místo se bude jmenovat Meriba, protože to bylo místo spoury nebo co, jo. A že vždycky jako nějaký zážitek, nějaká událost a že to, jako kdyby se to vepsalo do toho místa, že to místo, nebo místo zázraků třeba, jo. Proto si všimněte, na kolika kopcích jsou ty svatyně, že se tam něco stalo, jo. A pak tam postupně ty lidi chodili víc a víc a častějc a častějc a hromadilo se tam jako ta zkušenost lidí s tím, že tady Bůh nějak, jako tady je to nebe nějaký otevřenější, tady je nějak víc cítit, vnímat a možnost přijmout Boží milost. Jo. Tak to jsem chtěl říct, že jak Bůh je, ta Boží láska je široká, veliká, neodhalitelná, nebo jak bych řekl, jako neobsáhnutelná. Tak, že, jo, tak jeden z rozměrů té fantastické velikosti a nápaditosti Boha je, že nedal všem místům stejný charakter. Že některý místa jakoby oplodnil nebo orosil svým duchem nebo víc jim požehnal a my lidi na to postupně přicházíme. Je to taková hra s Pánem Bohem. Schválně, jestli objevíš ty místečka, kde můžeš víc cítit moji přítomnost, kde můžeš víc přijmout svou milost ode mě. Jo? Je to krásný, ne? Tak než tohle z toho, tak jestli schválně máte taky nějaký místo. A ještě bych řekl, že to není tak, že ty místa jsou jako rozdaný, jako taková mapa milosti ve světě. Jo? A teďka vy to hledejte. Nebo to ještě líp. Pro tebe je tohle místo a pro tamtoho je tamto místo. Takže já mám taky svý místa, kde třeba já jsem něco zažil, nebo kde já jsem, jo. Takže ještě to je, že to je individuální, každý z nás máme tu mapu, jo. Tak je dobrý pro to být vnímavý. Ne tomu věnovat nějakou jako prostě nadměrnou pozornost a žít tím a teď tady prostě někde to. Ale přeci jenom jako mít pro to cit, že opravdu někde třeba tak. Proto třeba některé svatyně, některé kostely, některé chrámy, prostě se vám tam nějak líp modlí. Je to tam nějak víc požehnaný. Jo? Tak se na to chtěl upozornit. Nebo to s váma sdílet a jako virtuálně se zeptat, jestli to taky tak máte. Jestli opravdu, jestli máte tu zkušenost, že určitý místa jsou požehnané. Někde se vám prostě modlí líp než jinde. Tak já třeba teďka takhle objevuju hodně ten kostel na Roudný. Jako farář mám tady ve správě jeden kostelíček, že jo. A opravdu, třeba včera odpoledne, já jsem si speciálně nelenil a jel jsem si do toho kostela, byť je to prostě tady 2 kilometry nebo kolik, a abych se modlil tam, mohl jsem se modlit tady, ale já jsem chtěl tam se modlit, protože jsem chtěl tam být před svatostánkem, tam v tom chrámu prostě jsem trávil čas.
protože nějak mě to tam táhlo. No. Tak i tohle je jeden z rozměrů našeho, jak bych řekl, objevování Boha, že objevujeme místa, kde se s tím Bohem dá jak líp setkat. Tak kež máme každý svý svatý místo. Ahoj.